síla svatýba. Tam chodíval jsem potají, tak jak to kluci dělají, a oslutával od boku rekán. A pro mou duši nevinou pan vedoucí byl hrdinou, když po obědě začal prodávat. Měl jazyk pršný jako byč a já byl z něho celý pryč, toužil jsem se prodavačem stát. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo, 2 kilo cukru, 1 rohlík, 1 veka, všechno máme se docet, a pozvete jen si na 4. 10 kilo, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, navážíme, zabalíme, kladíme, co to by bylo. Létadlo a prášek, Joži na tě přivel, nevím, co háček, předseda mi vyhověl, ráno jsem se zvěřil, na Joži na letadle, prášek pěkně klesl. Jožin z Bářin, počal len bílý, Jožin z Bářin, počal len bílý, Jožin z Bářin, dostal se na kámen, Jožin z Bářin, Jo, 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 jo